Strčili jsme se v cukrárně a za chvíli nám odpoloval paní. Veličenstvo signál z lodi, musíme si pospíšit, říká mi. Mateřství na císařském dvoře je oběť. Krásná oběť. Tady se nerodí obyčejné děti. Tady přicházejí na svět státní děti. Mohl by. Víte, budeme milovat, když jí projíždí. Obávám se, že vám myslím, že jste se vůbec nešla. Vyšli jsme ven a přidali do kruhu. A v tom jsem uviděla muže. Vyběhl zpoza stromu, běžel k nám, schoval se za další strom, znovu vyběhl, dokud nebyl úplně blízko nás. Ještě nás bude zdržovat, pomyslela jsem si. Bože, na